Hezký podvečer, vážení členové zastupitelstva města, dámy a pánové a všichni hosté. Vítám vás na dnešním druhém zasedání zastupitelstva města Soběslavy. Úvodem mohu konstatovat, že jednání zastupitelstva města bylo řádně svoláno a program byl zveřejněn zákonným způsobem. Z jednání zastupitelstva města je pořizován obrazový online přenos a dále zvukový záznam, který bude následně zveřejněn na internetových stránkách města. Dnešního jednání je přítomno 21 členů zastupitelstva města a jednání zastupitelstva města je tak usnášení schopné ve všech bodech navrženého programu. Program jednání byl zveřejněn a všichni členové zastupitelstva města ji obdrželi. Já bych tedy zrekapituloval jednotlivé body. Bod číslo 1 zahájení, ve kterém se právě nacházíme. Bod číslo 2 svěření úkolů místostarostovi města. Bod číslo 3 změna číslo 5 rozpočtu města v roce 2022. Rozpočet města na rok 2023. Bod 5 střednědobý výhled rozpočtu města na roky 2024 až 2026. Bod číslo 6 stanovení odměn neuvolněným členům zastupitelstva města. Bod číslo 7, dodatek číslo 4 ke zřizovací listině senior domu Soběslav. Bod číslo 8, majetkové převody, kde jsou 3 body. Bod číslo 9, zřízení výboru pro rozvoj průmyslové zóny Soběslav. Bod číslo 10, zřízení osadních výborů v městských částech Lebov a Nedvědice. A posledním bodem, 11. bodem, je bod různé. Zeptám se, jestli má někdo k navrženému programu nějaký jiný návrh. Pokud tomu tak není, tak bych dal hlasovat o předloženém programu jednání. Tak prosím, můžeme hlasovat. Tak děkuji. Program byl schválen, můžeme se jim tedy dneska řídit. Dále bych si dovolil podat návrh na složení návrhové komise, a to sice v následujícím složení pan Michal Pánek, pan Michal Turek a pan Marek Nývlt. Zeptám se, jestli nějaký jiný návrh. Pokud tomu tak není, tak opět bychom mohli hlasovat o složení návrhové komise. Tak prosím. Takže většina pro, takže návrhovou komisi máme zvolenou. Za ověřovatele zápisu z dnešního jednání bych si dovolil navrhnout pana Jiřího Klímu a pana Petra Valeše. Zeptám se, jestli nějaký jiný návrh. Pokud tomu tak není, tak opět můžeme tedy hlasovat o složení nebo o ověřovatelí zápisu, tak prosím. Tak opět většina pro, takže ověřovatele zápisu z dnešního jednání máme zvoleny. A na závěr bych si dovolil konstatovat, nebo bych nejdřív uvedl, že zápis dnešního jednání provede pracovnice městského úřadu paní Lucie Nečasová a že zápis minulého ustavujícího zasedání zastupitelstva města byl ověřen a nebyly proti němu vzneseny žádné námitky. To tedy na úvod v bodu zahájení a můžeme tedy přistoupit k druhému bodu, kterým je svěření úkolů místostarostovi města. V materiálech máte uvedeno, že bychom rádi předložili nebo předkládáme, aby místostarosta města měl svěřený úkoly stejné jako v minulém volebním období, tak jak je máte uvedeny v důvodové zprávě a jak také jsou zveřejněny v materiálech, které byly zveřejněny a jsou tady také promítnuty na obrazovkách. Takže zeptám se, jestli k tomu je nějaký dotaz, připomínka nebo něco do diskuze k tomuto bodu. Pokud tomu tak není, tak bych tedy diskuzi ukončil a dal bych hlasovat o návrhu na usnesení, kterým zastupitelstvo města svěřuje místostarostovi města v souladu s příslušnými paragrafy zákona o obcích následující úkoly a ty úkoly jsou teda vyjmenovány v důvodových zprávách a tak, jak to je zveřejněno. Takže zeptám se, jestli můžeme tedy hlasovat, takže prosím. Tak vidím, že všichni byli pro, takže usnesení bylo přijato a
Můžeme tedy přistoupit k třetímu bodu jednání, kterým je změna číslo 5 rozpočtu města v roce 2022. Požádám paní Skejbalovou o předložení tohoto bodu. Dobrý podvečer, dámy a pánové, vážení zastupitelé. Navrženým rozpočtovým opatřením číslo zastupitel ZM 5/2022 se upravuje rozpočet města Soběslavy na rok 2002 dle aktuálního vývoje v oblasti daňových příjmů. Dále se zahrnují účelově určené příjmy a výdaje dle přijatých rozhodnutí o poskytnutí dotací a upřesňují se výdaje dle uzavřených smluv. Na výdajové straně rozpočtu návrh rozpočtového opatření snižuje připravené finanční rezervy například v oblasti výstavby inženýrských sítí, krizových opatření, územním rozvoji, činnosti místní správy. Nebo přesunuje finanční prostředky z oprav na investice v oblasti pozemních komunikací. Dále se zvyšují výdaje na výkup pozemků a také v oblasti sociální pomoci osobám v hmotné nouzi v souvislosti s plánovaným zapojením města do dotačního titulu Jihočeského kraje, my v tom Jihočechy nenecháme dvě. Pro vysvětlení, na položkách 18 a 19 je součástí rozpočtového opatření příjem dotace na úhradu nákladů na činnost odborného lesního hospodáře. Dle metodických pokynů se příjem této dotace účtuje na výdajovou stranu mínusem a následně při úhradách faktur lesním hospodářům, kdy se jedná o klasický výdaj města, se položka vynuluje. Navrženým rozpočtovým opatřením se zvyšuje celkový předpokládaný objem rozpočtových příjmů města na rok 2022 o 19 633 450 korun a výdajů o 2 616 915 korun. Z rozpočtového opatření číslo ZM 5/2022 vzniká přebytek ve výši 17 16 535 korun. Po provedených úpravách dosáhne předpokládaný objem rozpočtových příjmů města v roce 2002 částky 240 963 807 korun a výdajů 258 778 644 korun českých. Na financování bude použito 17 814 837 korun. V uplynulém období bylo jedenkrát využito pověření Rady města ke schválení rozpočtového opatření, které máte v příloze. Návrh rozpočtového opatření byl zveřejněn na elektronické a úřední desce a projednán Radou města i finančním výborem. Do dnešního dne nebyly k návrhu podány žádné připomínky. Tak děkuji o předložení důvodové zprávy a otvírám diskuzi ke změně číslo 5 rozpočtu města v letošním roce. Tak, hlásí se Jiří Klíma, předseda finančního výboru. Takže hezký podvečer, vážení dámy a pánové. Finanční výbor projednal rozpočtové opatření číslo 5 zastupitelstva města z roku 2022 na svém řádném zasedání 28.11.2022. A finanční výbor jednohlasně doporučuje zastupitelstvu města Soběslavy schválit změnu rozpočtu města na rok 2022 rozpočtové opatření zastupitelstva města číslo 5/2022 předložené brzdění. Děkuji. Tak jo, děkuji. Ptám se, jestli se někdo další hlásí do diskuze k tomuto bodu. Pokud tomu tak není, tak bych tedy diskuzi ukončil a dal bych hlasovat o návrhu na usnesení, kterým zastupitelstvo města za prvé schvaluje změnu rozpočtu města, rozpočtové opatření číslo 5/2022 v předloženém znění a za druhé schvaluje zapojení města Soběslavy do dotačního programu Jihočeského kraje, my v tom Jihočechy nenecháme dvě. Tak můžeme tedy hlasovat o návrhu na usnesení. Tak všichni zastupitelé jsou pro, takže usnesení bylo schváleno a můžeme přikročit k dalšímu bodu, bodu číslo 4, kterým je rozpočet města na rok 2023. Tak opět prosím paní Schejbalovou. Návrh rozpočtu města Soběslavy na rok 2023 byl zpracován v souladu se zákonem číslo 250/2000 sbírky o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů v platném znění
v souladu se zákonem číslo 128/2000 sbírky o obcích v platném znění a vychází ze schváleného střednědobého výhledu rozpočtu města na období let 2022 až 2024. Rozpočet je členěn dle platné rozpočtové skladby s vymezením skupin odvětvového třídění základních paragrafů a položek tak, aby schválený rozpočet následně vyjadřoval závazné ukazatele. Podle provedené finanční analýzy rozpočtového hospodaření vyjadřuje předložený návrh rozpočtu kompromis mezi požadavky a reálnými možnostmi města. V návrhu rozpočtu jsou promítnuty finanční vztahy k příspěvkovým organizacím, jichž je město zřizovatelem, dále částečným žadatelem o finanční příspěvky na podporu činnosti, jako například TJ Spartak Soběslav, Správa města Soběslavy a další, popřípadě příspěvky na pořádání akcí, na které budou uzavřeny veřejnoprávní smlouvy. Nejen v případě příspěvkových organizací byla snaha příliš nenavyšovat nastavené příspěvky z minulých let, ale s ohledem na situaci, především v oblasti energií, bylo nutno částky navýšit. Zvyšuje se také částka pro správu města Soběslavy na odměnu na zajišťování veřejně prospěšných služeb na území města, jako jsou čištění a údržba místních komunikací, chodníků a veřejných prostranství, údržbu veřejné zeleně a veřejného osvětlení, správu a údržbu hřbitovů v Soběslavi a v Nedvědicích, správu veřejných toalet, odpadkových košů a likvidace černých skládek a dalších činností. V návrhu rozpočtu jsou částečně zahrnuté výdaje na nové investiční akce, jako bude například přístavba zázemí sportovního zařízení města Soběslav, výstavbu pump tracku nebo rekonstrukci skateparku. Plánovaný návrh rozpočtu je ve výši 190 363 600 korun na straně příjmů a 188 357 000 na straně výdajů. Z navrženého rozpočtu pro rok 2023 vzniká přebytek ve výši 2 600 000 korun. Vzhledem ke smluvnímu ujednání o úhradě mimořádné splátky čerpaného investičního úvěru ve výši 20 milionů pro příští rok a úhrady měsíčních splátek ve výši 3 milióny 996 tisíc bude po započtení salda rozpočtu použito na financování z dostatečných rezerv na bankovních účtech města 21 milionů 989 400 korun českých. Návrh rozpočtu byl v souladu se zákonnými postupy zveřejněn a předložen k připomínkám občanů města Soběslavy na elektronické a úřední desce a byl projednán radou města i finančním výborem. Do dnešního dne nebyly k dokumenty podány žádné písemné připomínky nebo návrhy. Tak, děkuji za předložení důvodové zprávy a otvírám diskuzi k návrhu rozpočtu na příští rok. Tak, hlásí se opět pan Jiří Klíma, předseda finančního výboru. Také návrh rozpočtu na rok 2023 byl projednán na řádném zasedání finančního výboru, už zmíněném 28. listopadu 2022 a bylo přijato usnesení. Finanční výbor jednohlasně doporučuje zastupitelstvu města Soběslavy schválit rozpočet města na rok 2023 v předloženém znění. Tak, děkuji. Zeptám se, jestli se někdo další hlásí do diskuze k tomuto bodu. Nikoho nevidím, tak bych tedy diskuzi ukončil a dal bych hlasovat o návrhu. Pardon, hlásí se Tomáš Jena. Tak v rozpočtu jsem to nenašel, ale přesto se zeptám, jestli město připravuje nějaké investice v oblasti alespoň částeční energetické soběstačnosti. Konkrétně mi jde třeba o instalaci fotovoltaické elektrárny na střechách městských objektů. Zatím jsme zadali dva projekty na energetické audity na koupališti a na budově zimního stadionu. Druhý běží na čistní odpadních vod. Tam by měla být realizováno tepelné čerpadlo a pokud jde o fotovoltaiku, to nám vyjde z těch energetických auditů. Za jakých podmínek bychom ho mohli realizovat, protože to není jenom o té fotovoltaice, ale to o celém systému. Takže myslíme si, že bychom to během příštího roku připravili. Takže v rozpočtu není na tyto věci, kromě projektových prací, zatím žádné prostředky na investice. Tak, hlásí se Jiří Klíma. Já mám ještě jeden dotaz za sebe. Hodně se mě lidi ptají, že vlastně v těch tabulkách je hodně velká hotovost vlastně na účtech města, jakoby běžný, na běžném účtu.
jak se s touhletou částkou pracuje, jestli se s ní počítá na investice během roku a případně, jak prostě je takový ten poměr vlastně vzít si úvěr, nebo prostě jaká částka je třeba, aby byla nutná zachovat na běžném úvěru. Tak já požádám paní Schejbalovou, když tady doplním informaci. Takže ke dní 30.10. mělo město na běžných účtech 97 992 818 korun. Tento zůstatek je způsobený hlavně tím, že ještě nebyly vyfakturovány všechny práce, všechny uzavřené zakázky na letošní rok, ještě jsme neobdrželi všechny faktury třeba na plánované akce, jako byl příspěvek na pro správu železnic na dopravní terminál. Ještě nejsou vyfakturovány akce na místní komunikace a chodníky, nebo v tu dobu nebyly ještě faktury na obnovu čističky v Soběslavi. Další aspekt je to, že máme neočekávaně vysoké inkaso daňových příjmů, které teda promítáme tím rozpočtovým opatřením. A máme také připravené peníze v rozpočtu na tu 20 milionovou splátku na příští rok. Jinak většinu finančních prostředků máme uloženy na jako dobrý úrok. Obrbank, to jsme schvalovali asi před 4 rokama, takže to tam máme uloženo. A protože v rozpočtu je většina peněz na budoucí investice určená projektové práce, takže určitě to bude zdroj investic v dalších letech, tak jak budou připraveny a bude to předmětem jednání zastupitelstva. Tak, zeptám se, jestli teda ještě někdo do diskuze se hlásí v tomto bodu. Pokud tomu tak není, tak bych tedy diskuzi ukončil a dal bych hlasovat o návrhu na usnesení, kterým zastupitelstvo města za prvé schvaluje rozpočet města Soběslavy na rok 2023 v předloženém znění a za druhé souhlasí s uzavřením veřejnoprávních smluv na poskytnutí dotací ze schváleného rozpočtu města na rok 2023 mezi městem Soběslav a tělovýchovnou jednotou Spartak Soběslav, SK Domeček Soběslav, Florbal Soběslav, Diakoní Čoce, Středisko Rolnička Soběslav a Správu města Soběslavy SRO. Takže to tedy návrh na usnesení a můžeme tedy hlasovat. Tak vidím, že všichni zastupitelé jsou pro, takže usnesení bylo přijato. A můžeme tedy přistoupit k dalšímu bodu, kterým je střednědobý výhled rozpočtu města na roky 2024 až 2026. Opět požádám o zprávu paní Schejbalovou. Střednědobý výhled rozpočtu města Soběslavy na rok 2024 až 2026 je sestaven v souladu se zákonem číslo 252 000 sbírky o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů ve znění pozdějších předpisů a zákonem číslo 23/2017 sbírky o pravidlech rozpočtové odpovědnosti a zahrnuje nejen vlastní výhled na uvedené roky, ale i informace o rozpočtech roku 2021, 2022 a 2023. Předložený návrh je rozdělen do třech částí, a to tabulky příjmů, neinvestičních výdajů a investičních výdajů. V příjmové části výhledu jsou uvedeny příjmy, které město očekává, včetně zákonných a opakujících se dotací, jako je například dotace na výkon státní správy. Ostatní účelové transfery, například na výkon náhradní rodinné péče, sociálně právní ochrany dětí a další, budou do příjmu města zařazovány v rámci ročních rozpočtů. Neinvestiční výdaje jsou nastaveny tak, aby zajistily běžný chod městského úřadu, příspěvkových organizací a městských obchodních společností. Plánovaná investiční činnost města je zahrnuta v přehledu kapitálových výdajů a vychází z záměru, potřeb a možností města. V návrhu jsou uvedeny některé projekty a jejich financování, především z vlastních zdrojů. Případné navýšení o přijaté investiční či neinvestiční dotace bude opět řešeno v rámci běžných rozpočtů. Navržené roční rozpočty na rok 2024 až 2026 jsou mírně přebytkové. Roční plánované zůstatky finančních prostředků na bankovních účtech města se pohybují ve výši okolo 20 milionů korun českých. Vzhledem k tomu, že má město na svých běžných účtech dostatek prostředků na krytí svých potřeb, včetně investičních akcí, budou rozpočty v příštích letech financovány z vlastních zdrojů, navýšených o případné účelové transfery z jiných rozpočtů.
Návrh střednědobého výhledu, střednědobého výhledu na roky 2024 až 2026 byl v souladu se zákonnými postupy zveřejněn a předložen občanům města v Soběslavi na elektronické a fyzické úřední desce a byl projednán radou města i finančním výborem. Do dnešního dne nebyly k dokumenty podány žádné písemné připomínky nebo návrhy. Tak, děkuji za předložení zprávy a otvírám diskuzi k tomuto bodu. Tak opět se hlásí, nejdřív se hlásí pan Kákona. Tak nejdřív teda slovo má Jiří Klíma, předseda finančního výboru. Do výhledu rozpočtu na roky 2024 až 2026 byl projednán na řádném zasedání finančního výboru a přijato usnesení. Finanční výbor jednohlasně doporučuje zastupitelstvu města Soběslavy schválit střednědobý výhled rozpočtu na rok 2024-2026 předložené brzy. Tak děkuji. Takže další do diskuze přihlášení pan Kákona. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat na tam plánované investice, nějaké větší v tom výhledu, tak je tam odkaz na tu tabulku. Tam jsem našel v podstatě dvě takové větší akce, jednak bytové domy, tam je více jak 16 milionů počítáno, potom je tam sport hotel, kde je něco přes 9 milionů a jinak tam nic podstatného z mého pohledu není. Tak jsem se chtěl zeptat, jaké další větší investiční akce plánuje na toto volební období město. A chtěl bych se přimluvit, kdyby ty investiční akce mohly být nějak prezentovány na webu města, protože tam taky o tom není v podstatě žádná zmínka. Děkuju. Tak kromě těch akcí, které jsou zde uvedeny, tak se ještě připravuje, ale tam je to trošku problém prava parku svatého Víta, protože my tam máme usnesení na alternativní studii, kterou nemáme zatím a hlavně církev předělává kostel svatého Víta, má na to dotaci, takže potřebuje zařízení staveniště a takže potřebuje ten prostor, aby tam mohli realizovat své věci. A ty další připravované investice, ty se budou teprve projektovat. Byla tady o tom zmínka, investice, které budou směřovat do energetických úspor. Jsou to investice ve školách, konkrétně u školy Dvarda Beneše je to rekonstrukce školní jídelny, která je už asi v nevyhovujícím stavu. Pak je to bezbariérový vstup do budovy školní jídelny a u základní školy Komenského a do hudebky nebo základní umělecké školy. Potom je tam ještě, to bude spíš asi opravy, základní škola Komenského ještě nemá dodělaný vodový plášť, který se také připravuje. A další věci, jako je třeba úprava nádvoří hradu, úprava některých veřejných prostranství. A to samozřejmě bude postupně nabíhat a rádi bychom to nejdříve dali k diskuzi komisi výstavby, aby se k tomu také vyjádřila. Ještě to není úplně projednáno v radě města a samozřejmě, že to následně zveřejníme, až to bude mít finální podobu nebo až to bude mít podobu k diskuzi. Děkuju. Ale ještě bych teda jenom zopakoval to na tom webu, jestli aspoň ty projekty, které už dneska vlastně tam jsou, tak jestli by nemohly být na webu. My máme pozvaného předsedu komise výstavby do rady příští týden, takže bychom mu některé věci dali a následně po projednání to zveřejníme. Jedná se konkrétně teda o bytové domy a o to ubytovací zařízení. Děkuji. Zeptám se, kdo další se hlásí do diskuze v tomto bodu. Pokud se nikdo nehlásí, tak já bych tedy diskuzi ukončil a dal bych hlasovat o návrhu na usnesení, kterým zastupitelstvo města schvaluje střednědobý výhled rozpočtu města Soběslavy na roky 2024 až 2026 v předloženém znění. To tedy návrh na usnesení a můžeme hlasovat. Prosím. Tak vidím, že všichni zastupitelé pro, takže usnesení bylo přijato. Já bych poděkoval paní Schejbalové. A můžeme tedy přikročit k dalšímu bodu číslo 6, stanovení odměn neuvolněným členům zastupitelstva města
Požádal bych tajemníka městského úřadu pana inženýra Brila o předložení důvodové zprávy. Dobrý podvečer. Dovolte, abych předložil důvodovou zprávu k bodu stanovení odměn neuvolněným členům zastupitelstva města. Odměny neuvolněným členům zastupitelstva města jsou stanoveny nařízením vlády číslo 318 z roku 2017 sbírky. Rozhodnutí o výši těchto odměn je v pravomoci zastupitelstva města. Poslední usnesení našeho zastupitelstva, které stanovilo výši odměn, bylo přijato 17.12. roku 2018. Výše těchto odměn je stanovena podle počtu obyvatel, kteří jsou hlášeni k trvalému pobytu na území města k 1. lednu kalendářního roku, ve kterém se konaly poslední volby do zastupitelstva města. To znamená, že k 1.1. roku 2022. Odměny jsou podle tohoto nařízení stanoveny pro jednotlivé funkce a jde o odměnu maximální. Zákon o obcích umožňuje některé odměny sčítat. Jedná se o odměny pro členy rady města, předsedu výboru nebo komise a člena výboru nebo komise. Odměny za jiné funkce sčítat nelze. Samozřejmě, že nařízení vlády, respektive zákon o obcích, umožňuje také jednotlivé odměny nesčítat a tuto praxi jsme uplatňovali tady u nás Oběslavy několik funkčních období zpětně. Dle platného nařízení zákona o obcích je důležité, že usnesení, kterým byly stanoveny výše odměn pro členy zastupitelstva, neuvolněné členy zastupitelstva, pozbývá platnosti ukončením funkčního období. To znamená, že do doby, než stávající nové zastupitelstvo města zvolené v září přijme usnesení o výši nových odměn, nelze neuvolněné členy zastupitelstva odměňovat. V přiložené tabulce máte uvedeny stávající odměny, tak jak to bylo v minulém funkčním období. To znamená, že člen rady pobíral částku 7380 korun, člen zastupitelstva 1845, předseda výboru nebo komise 3690 korun a člen výboru nebo komise 3075 korun. V té prostřední řádce máte tedy uvedeny částky dle nařízení vlády, které platí, a v posledním třetím řádku máte tedy navrženou částku, která je zaokrouhlená na 100 korun dolů z pohledu tedy platného nařízení vlády. To znamená, že navrhujeme, aby člen rady pobíral odměnu 8600 korun, člen zastupitelstva 2100 korun, předseda komise nebo výboru 4300 a člen výboru nebo komise 3600 korun, kde tedy samozřejmě odměny měsíční. Pouze informaci, kterou nemáte v důvodové zprávě, v těchto dnech, nebo respektive v následujících dnech do konce roku, projde sbírkou zákonů nové nařízení vlády, respektive novelizace tohoto nařízení, které bude platit od 1.1.2023, které bude stanovovat novou výši odměn, která by měla být zhruba o 10% navýšena a v případě potřeby tedy se může zastupitelstvo města k tomuto bodu vrátit, jo, až bude ty vlastně nové nařízení vlády účinné. Asi k úvodu všechno. Tak, děkuji za předložení zprávy k tomuto bodu a otevřel bych diskuzi k němu. Tak, nevidím, že by se někdo hlásil do diskuze, tak bych ji tedy ukončil. Dal bych hlasovat o návrhu na usnesení, kterým zastupitelstvo města schvaluje měsíční odměny poskytované neuvolněným členům zastupitelstva města dle příslušného nařízení vlády, tak jak zde bylo prezentováno. Takže můžeme tedy hlasovat. Takže většina členů zastupitelstva byla pro, usnesení je tedy přijato. A děkuji panu inženýru Brilovi a můžeme přistoupit k dalšímu bodu, kterým je dodatek číslo 4 ke zřizovací listině senior domu Soběslav.
Požádám paní Křemenovou o předložení zprávy k tomuto bodu. Dobrý večer. Z důvodu potřeby zařazení nástavby senior domu a jejího vybavení do zprávy a také z důvodu neaktuálnosti některých údajů uvedených ve stávající zřizovací listině uzavřené dne 21.12.2006 ve znění pozdějších dodatků je třeba současné znění zřizovací listiny upravit. Do dodatku číslo 4 byly zapracovány změny v článcích hlavní činnost, doplňková činnost a majetek, vymezení práv a povinností, tak jak máte podrobně popsáno v důvodové zprávě, kdy došlo k aktualizaci těchto článků dle skutečného stavu a vzniklé potřeby. V ostatních článcích zůstává zřizovací listina bez změn. Pro lepší přehlednost bylo vypracováno také úplné znění zřizovací listiny se zapracovanými změnami. Rada města doporučuje svým usnesením dodatek číslo 4 a úplné znění zřizovací listiny schválit. Tak děkuji za předložení úvodní zprávy a otvírám diskuzi k tomuto bodu. Tak nevidím, že by se někdo hlásil do diskuze, tak bych ji tedy ukončil a dal bych hlasovat o návrhu na usnesení, kterým zastupitelstvo města schvaluje dodatek číslo 4 ke zřizovací listině ze dne 21.12.2006 a úplně znění zřizovací listiny, včetně všech dodatků příspěvku organizace města Soběslavy, Senior dům Soběslav v předloženém znění. To tedy návrh na usnesení a můžeme opět hlasovat. Tak, takže vidím, že všichni zastupitelé byli pro, tak usnesení bylo přijato. A posuneme se tedy k dalšímu bodu dnešního programu jednání, kterým jsou majetkové převody. Tak opět požádám paní Křemenovou o první bod, kterým je prodej bytu na Uhradě. V září na jednání zastupitelstva města byl schválen záměr prodeje bytové jednotky číslo 374/1 se všemi součástmi a příslušenstvím v ulici na Ohradě, která je ve vlastnictví města Soběslav, a to formou obálkové metody. Do výběrového řízení prodeje tohoto bytu o velikosti 2+1 a o výměře 58,6 m² nacházejícího se v prvním nadzemním podlaží domu číslo popisné 374 byly doručeny celkem 4 nabídky. Nejvyšší nabídka byla podána panem Františkem Štědroňským, který se s nabídkou ve výši 2 226 000 stal vítězem výběrového řízení. Předkládáme tedy zastupitelstvu města konečné schválení tohoto prodeje bytu panu Františku Štědroňskému. Rada města doporučuje svým usnesením zastupitelstvu města prodej bytu schválit. Děkuji a otvírám diskuzi k tomuto bodu. Tak nevidím, že by se do diskuze někdo hlásil, tak bych tedy diskuzi ukončil a předložil bych návrh na usnesení, kterým zastupitelstvo města schvaluje prodej bytové jednotky číslo 374/1, to je bytu včetně příslušenství a spoluvlastnického podílu na společných prostorech v prvním nadzemním podlaží domu ČP 374 v ulici na Ohradě Soběslav 2 panu Františku Štědronskému Soběslav za cenu 2 226 000 Kč. Můžeme tedy hlasovat. Tak, takže vidím, že většina zastupitelů byla pro, takže usnesení bylo přijato a můžeme přistoupit k dalšímu bodu, kterým je koupě lesního pozemku. Pan Otakar Sýsr a paní Anna Pánková jsou společnými vlastníky lesního pozemku parcelní číslo 1496 v katastrálním území Lžín o výměře 121 499 m², který se nachází v komplexu Lesa Bory pod silnicí z Přehořova do Lžína a mají zájem o jeho prodej. Zhruba na 45% celkové plochy tohoto pozemku se nachází od roku 2019 holina. Zbytek pozemku je porostlý mladými smrky, borovicemi ve stáří 56 let a břízou. Podle odborného lesního hospodáře a zároveň jednatele společnosti správa lesů města Soběslavy pana inženýra Matouše je tento pozemek vhodný k budoucímu hospodaření. Proto předkládáme zastupitelstvu města k projednání koupy tohoto pozemku za cenu 1 200 000 Kč. Znaleckým posudkem inženýra Šedivého byla zjištěna skutečná cena pozemku, která je ve výši 1 170 380 Kč. Rada města doporučuje koupi pozemku schválit. Tak děkuji. Otvírám diskuzi k tomuto bodu.
Takže nevidím, že by se někdo hlásil do diskuze, tak bych tedy diskuzi ukončil a předložil bych návrh na usnesení, kterým zastupitelstvo města schvaluje koupi pozemku parcelní číslo 1496 o výměře 121 499 metrů čtverečních katastrálním území Lžín, který je ve vlastnictví paní Anny Pánkové Praha a pana Otakara Sísra Tábor do vlastnictví města Soběslavy za cenu 1 200 000 korun. Takže to tedy návrh na usnesení a můžeme hlasovat. Takže opět všichni zastupitelé jsou pro, takže usnesení bylo přijato. A posledním bodem v bodu 8 majetkové převody je koupě pozemku, takže prosím, poslední bod. Město Soběslav oslovilo Českou republiku v zastoupení Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových ohledně možnosti odkupu pozemku parcelní číslo 3755/3 v katastrálním území Soběslav, který je o výměře 497 metrů čtverečních a nachází se v těsné blízkosti bývalé železniční tratě v lokalitě na Douskách. Pozemek je v katastru nemovitostí veden jako ostatní plocha a v územním plánu jako plocha soukromé zeleně. V současné době je porostlý nálety dřevem. Vzhledem k tomu, že pozemek navazuje na pozemek ve vlastnictví města, předkládáme zastupitelstvu města návrh koupě tohoto pozemku, kdy Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových nechal zpracovat znalecký posudek a nabízí jeho prodej za cenu 176 000 korun. Veškeré náklady spojené s převodem zaplatí kupující, tedy město Soběslav. Také tento návrh koupě rada města na svém zasedání projednala a koupě doporučuje ke schválení. Tak děkuji, otvírám diskuzi k tomuto bodu. Tak nevidím, že by se někdo hlásil, tak bych tedy diskuzi ukončil. Dal bych hlasovat o návrhu na usnesení, nebo následně hlasovat a předložil bych návrh na usnesení, kterým zastupitelstvo města schvaluje koupi pozemku parcelní číslo 3755/3 o výměře 497 metrů čtverečních katastrálním území Soběslav, který je ve vlastnictví České republiky, příslušností hospodařit s majetkem státu Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových Praha do vlastnictví města Soběslavy za cenu 176 000 korun. Takže můžeme tedy hlasovat o tomto návrhu. Tak, všichni zastupitelé pro, usnesení bylo přijato. Děkuji paní Třemenové za předložení zpráv k jednotlivým bodům. A můžeme přistoupit k dalšímu bodu, kterým je zřízení výboru pro rozvoj průmyslové zóny Soběslav. Po projednání s většinou členů zastupitelstva a i poměrně široké diskuzi k tomuto bodu bychom rádi předložili návrh, aby výbor pro rozvoj průmyslové zóny pokračoval, jako to bylo v minulém období, tak i v tomto volebním období, protože stále probíhá změna číslo 2 územního plánu a některé věci ještě nejsou uzavřeny a určitě výbor pracoval v minulém období dobře, tak bychom rádi navázali na jeho práci i v tomto volebním období. Předkládáme tedy návrh, aby výbor pro rozvoj průmyslové zóny Soběslav byl opět sedmičlenný, s tím, že předkládáme návrh, aby předsedkyní byla i nadále paní Alena Krejčová, a členové by byli pan inž. Petr Hejný, pan inž. Jan Podlaha, pan Tomáš Šena, pan inž. Jiří Klíma. To jsou členové, kteří tam byli i v minulém volebním období. A další by byl inženýrka Pavla Kodadová a inž. Pavel Plát. To tedy návrh na složení výboru pro rozvoj průmyslové zóny. A otvírám diskuzi k tomuto bodu. Tak hlásí se paní Matějů. V tom návrhu na usnesení trošku chybí nějaké zadání pro ten výbor, jako úkoly a takhle, nebo to bude vlastně stejné jako v tom minulém volebním. Zadání přichází z toho minulého období, to usnesení tam bylo přijato. Takže to platí dál. To platí dál. Dobře. Pokud bylo potřeba, můžeme samozřejmě jako zastupitelstvo zadání pro svůj výbor rozšířit. Tak hlásí se pan Kákona. No, já si myslím, že dneska jsme už trochu dál, že máme za sebou třeba referendum, kde prostě jsme viděli názor občanů
na vlastně ten rozvoj té průmyslové zóny, takže myslím si, že by se dalo více už specifikovat, jo, zadání pro ten výbor. A myslím si, že pokud nebude přesně definováno to zadání, tak vlastně nemá cenu ani ten výbor zřizovat. To zadání, které bylo minulé, tak je takové obecné a nekonkrétní teda. Jo, takže já bych byl pro to, že bychom se tady dohodli, že bychom otevřeli od tomu diskuzi, co by ten výbor konkrétně teda měl realizovat, k čemu by měl tomu zastupitelstvu sloužit, protože politické rozhodnutí je samozřejmě na nás jako na zastupitelích, tohle to je nějaký pomocný orgán, který nám má radit, řekněme, odborně. A pokud nemám tady úplně přesně to zadání, tak ani vlastně nemůžu říct, jestli odborně je složen správně, jestli ty lidé, kteří tam jsou, jsou ti správní lidé, kteří teda nám jako zastupitelům mají radit. Děkuju. Jenom samozřejmě vy víte, že podle jednacího řádu, že máte možnost navrhnout v tomto bodu cokoliv, to znamená i třeba rozšířit zadání pro rozvoj toho výboru, anebo naopak, pokud bude výbor zřízen, tak on může navrhnout, čem by se chtěl, čím by se chtěl dále zabývat a kde třeba cítí potřebu, aby usnesení zastupitelstva k tomu bylo rozšířeno. Takže myslím si, že obě ty možnosti jsou jako možné, takže samozřejmě tu vaši možnost máte a samozřejmě pokud výbor zřídíme, tak ji má i výbor. Tak hlásí se Alena Krejčová. Dobrý podvečer, já bych tomuhle bodu chtěla říct taky jednu důležitou věc. Pokud samozřejmě bych byla v té roli zvolena a podpořena, tak moje představa by byla taková, bych požádala v lednu pana starostu, aby bylo svoláno pracovní jednání zastupitelstva, kde považuji za velmi nutné právě jednoznačně vymezení těch kompetencí a upřesnění zadání s ohledem právě na vývoj situace a na celkový stav, v kterém se v současné době nacházíme. Samozřejmě i tam je důležitá i ta diskuze pro to pracovní jednání zastupitelstva, aby opravdu se vyspecifikovalo případně zadání a aby se jednoznačně upřesnilo, jaké očekávání je od výboru a jaké další kroky budou řádně zvoleny. Děkuju. Já bych ještě doplnil Alenu Krejčovou, že bychom to pracovní zastupitelstvo rádi svolali, a protože 9 členů zastupitelstva je po loňských nebo po letošních volbách nových, tak bychom veškeré materiály, které k tomu zastupitelstvo přijalo, předem zaslali, aby tedy se s tím mohli seznámit a ta diskuze byla skutečně věcná. Tak jenom na doplnění opět se hlásí pan Kákona. Já bych teda ale upřednostil skutečně to, že bychom se nejdřív bavili o té náplni práce toho výboru a pak teprve hlasovali o tom jeho zřízení. No, protože do té doby je všechno v kompetenci zastupitelstva, vlastně i potom, je to jenom poradní orgán. Jo. Takže k tomu, aby jsme se sešli, ten výbor vlastně nepotřebujeme a to byl teda následný krok. Jo. V případě, že by se tady byl ten názor, že se teda musí dneska usnést zastupitelstvo na tom personálním obsazení, tak bych teda, když tak zvážil protinávrh. No, protože návrh na usnesení je předložen, tak asi by bylo dobré, abyste ten protinávrh předložil. Já o něm samozřejmě dám hlasovat. Dobře, tak jestli není teda možnost to odročit, jestli nikdo s tím nesouhlasí, tak já jsem si přečet to zadání z toho loňského roku, z té předešlého období spíš, tak tam by se asi mělo zopakovat, já to pro připomenutí tady přečtu. To znamená, že bych navrhoval rozšíření toho usnesení o text, který teď budu číst. Hlavním úkolem výboru bude sledovat zájmy města v dopravě, zaměstnanosti, podnikání, životním prostředí a dalších důležitých oblastech při rozvoji průmyslové zóny, jedna z vlastníky pozemků a shromažďovat podklady pro jednání zastupitelstva města. Takže to je to, co už vlastně teď platí v současné době. A rád bych to doplnil o větu. Cílem
bude sledovat možnosti a navrhovat postupy, jak omezit výstavbu logistického centra a hal s velikostí větší než 10 000 metrů čtverečních s ohledem na většinový názor vyjádřený občany v místním referendu. Tato věta by teda měla zohledňovat ten současný nový stav, protože občané nám podle mě jasně řekli, že tak velkou stavbu nechtějí a v závislosti na tom by to teda bylo rozšíření zadání, bylo by to politické zadání vlastně po práci toho výboru. Děkuju. Tak jo, takže máme předložený protinávrh nebo další návrh, protože vy jste nepředkládal usnesení, že by se dneska nezřizoval ten výbor. Vy jste jenom předkládal, že by se doplnilo to zadání, jo? Jo, takže si tomu rozumím dobře. Jo? Ano, v případě, že se bude dneska zřizovat, můžeme ještě hlasovat o jednom protinávrhu, ještě předtím teda, že bychom odročili to zřízení na příští zastupitelstvo. To znamená, že by se pak hlasovalo v pořadí odročení, potom ten můj to rozšíření a potom teda ten původní návrh. Dobře, tak já to zkusím vzít postupně. Takže první návrh je, aby se jednání o složení výboru odročilo, jestli tomu dobře rozumím. A potom bychom tedy hlasovali o tom předloženém návrhu, o zřízení výboru a následně o tom, co jste předložil, o tom doplnění zadání. Jo, ne. Jestli tomu rozumím, ne? Ne, ne, ne. Bylo to jako protinávrh, jo. To znamená, že by bylo napřed odročení, potom ten můj rozšířený návrh. Takže to je jeden návrh na usnesení. Je to návrh na usnesení? Jeden. Jeden. A jeden. Předtím teda ještě protinávrh odročení. Ale chci, aby se hlasovalo v tomto pořadí. Jo? Já to klidně udělám jako protinávrh tím pádem. Nerozumím tomu. Tak buď uděláme přestávku a svoláme návrhovou komisi, aby si to s vámi ujasnila. Můžeme. A nebo bychom, nebo je třeba to předložit tak, abych tedy mohl předložit nějaký návrh. Tak ještě jednou. První protinávrh je odročit na příští zastupitelstvo hlasování o zřízení výboru. Druhý protinávrh je ten text, jak je v usnesení, plus text, který jsem ano. Říkal. A pak je už pak je ten původní návrh. Tak jo, fajn. Dobře, tak už tomu rozumím, abych mohl o tom dál hlasovat potom. Zeptám se, jestli je ještě něco k diskuzi v tomto bodu. Tak pokud tomu tak není, tak první hlasování, ještě se hlásí Lena Krejčová. Já jsem tomu trošku neporozuměla, tak si to radši chci ujasnit. Vy navrhujete, pane Kákono, doplnění toho usnesení, který bylo přijatý. Toho, co se týče teda úkol zadání pro výbor. Jo? Rozumím tomu? Ne? Takhle, já bych dal hlasovat teda. Já tomu moc rozumím. Protože to není protinávrh. Protinávrh, první protinávrh je na to, aby se dneska nezřizoval výbor. Tomu rozumím. O tom bych tomu dal rozumím. Teď hlasovat. Tomu rozumím. Druhý protinávrh, pokud neprojde to usnesení, tak bude rozšíření toho zadání. A to je návrh. To je návrh. Druhý protinávrh, o kterém bychom hlasovali v dalším hlasování. Ale to není protinávrh, to je návrh. To je návrh, no. Protože není je to návrh. Navrženo, to je návrh. Návrh v tomto bodu. Ano. A potom teprve zbývá to původně předložené usnesení. Mm-hmm. Jo, děkuji. No? Dobře, takže zeptám se pro jistotu, jestli někdo ještě do diskuze k tomuto bodu. Ještě se hlásí z veřejnosti někdo? Pan Cílek, jestli dobře vidím. Jestli byste mohl k tomu mikrofonu, aby jsme vás měli autenticky. Já starosto, zdravím zastupitele všechny. Já se nebudu moc vyjadřovat k tomu bodu a tak, ale pořád mi není jasné, za ty roky, co sem chodím, jako návrh a protinávrh, když vyvedete diskuzi a můžete mi to nějak vysvětlit, prostě proč, když já to možná nechám pana Kákonu, protože to řeknu na přeskáčku, ale tak, když on dává návrh, řekne svůj, o čem by se mělo hlasovat, no, tak to přece pokračuje k tomu, co tady bylo navrženo. Přece dáváte jako protinávrh, to tady hrajeme fotbal? Nebo jako... No ne, pan Kákona říkal, tomu. Že dává dva protinávrhy. A to doplnění, které tam je, tak ale já se v tom ztrácím. Teda, tak... Ale Lena Krejčová upřesnila, že to druhý není protinávrh. To je jenom doplnění no. Zadání výboru. Tak
Tak asi souhlasím s paní Krejčovou, že je to doplnění. No, takže jestli ta věta pana Kákony je teda, že jestli jsem to tak rychle pochopil podle těch dvou souvětí, které tam řekl, tak on vlastně řekl náplň toho výboru. Ne, náplň výboru už byla schválena, ale on navrhnul, aby ta náplň, která byla přijata někdy před 2 lety, byla rozšířena. Tak počkejte, pane starosto. Pane starosto, já se vám omlouvám, já si nerozumím tady panu Kákonovi. Jestli teda mi dáte slovo, můžu se ho zeptat, protože... A my už mu rozumíme. No ale dobře, tak třeba, tak mi to zkuste někdo z vás vysvětlit. Teď ta věta je tak jednoduchá, co říká, proč teda to nejde doplnit tam, nebo řekněte mi... Takhle, pane Cílku, vždycky, když někdo něco ze zastupitelstva předloží, tak se o tom hlasuje. Takže my samozřejmě o návrhu pana Kákony dáme hlasovat. Jediný, o čem tady je, že to není protinávrh, ale návrh, který doplňuje původní usnesení zastupitelstva, kterým stanovilo úkoly pro výbor pro rozvoj průmyslové zóny. A protinávrh je v tom, že je předložen návrh na zřízení výboru a pan Kákona dává protinávrh na nezřízení výboru. Prostě děkuju vám, já tomu nerozumím. Dobře, tak zkusíme to prohlasovat, jestli to pak jako bude jasný. Tak jo, tak ještě jednou se hlásí pan Kákona. Ujasnil, jo, že skutečně je to protinávrh, to znamená, bude se o tom hlasovat v opačném pořadí. Jo, takže, ano, ne, takže jo, rozumíme si. Dobře, děkuju. Tak, zeptám se, jestli něco do diskuze. Tak, do diskuze není nic, takže nyní bych dal tedy hlasovat o tom druhém návrhu, jo, rozumíme si, o tom druhém návrhu, který byl předložen jako druhý, tím pádem se dostává na pořad jako první hlasování, to je doplnění zadání pro výbor průmyslové zóny. Jo, rozumíme si? Ne? Ne? Ne, vy jste teď řekl, že jste podal jeden návrh, pak druhý návrh a vždycky se hlasuje o tom posledním návrhu nejdřív. Podle jednacího řádu. To znamená, že takže první návrh je doplnění, druhý návrh je odložení. Jo? Tak jo. Tak teď před chvílí jste to řekl trošku jinak. Dobře, takže já bych tedy dal hlasovat o tom, aby zastupitelstvo města dnes výbor pro rozvoj průmyslové zóny nezřizovalo a odložilo se to na některé další jednání zastupitelstva. Jo, je to takhle, jo? Tak jo, tak můžeme hlasovat. Tak, takže pro byli 2 zastupitelé, proti 14, drželo se 5, návrh nebyl přijat. Takže teď návrh na doplnění zadání pro rozvoj průmyslové zóny nebo pro výbor pro rozvoj průmyslové zóny o tu jednu větu, kterou jste předkládal na doplnění toho původního zadání. Takže opět můžeme tedy hlasovat, kdo je pro toto rozšíření zadání. Tak probyly 4, proti 11, drželo se 6, návrh nebyl přijat. A nyní tedy můžeme se dopracovat k tomu původnímu návrhu na usnesení, kde máme tedy návrh na složení a zřízení 7členného výboru pro rozvoj průmyslové zóny. Zeptám se, jestli k tomuhle návrhu jsou nějaké připomínky. Pokud tomu tak není, tak vzhledem k tomu, že tady všichni ti, kteří jsou navrženi, nejsou, tak ale souhlasí se svým členstvím v tomto výboru, tak já bych tedy nedával jednotlivým navrhovaným slovo, aby potvrdili tu svoji účast, protože to s nimi bylo vydiskutováno. To znamená, že máme tedy 7 návrhů na 7členný výbor, s tím, že paní Alena Krejčová by byla předsedkyní výboru a členové výboru by byl inženýr Petr Hejný, inženýr Jan Podlaha, Tomáš Šena, inženýr Žitlíma, inženýrka Pavla Kodadová a pan inženýr Pavel Plát. Abych tedy dal hlasovat
o tomto složení výboru. Tak prosím. Tak, takže většina členů zastupitelstva byla pro, takže máme tedy zřízený sedmičlenný výbor pro rozvoj průmyslové zóny Soběslav. Já bych chtěl vyjádřit přesvědčení, že výbor bude pracovat stejně tak dobře jako v minulém období a že nám bude předkládat výstupy, které budou ku prospěchu města. Tak a můžeme tedy přistoupit k dalšímu bodu, bodu číslo 10, kterým je zřízení osadních výborů v městských částech Lebov a Nedvědice. Dal bych slovo místostarostovi Pavlovi Lindnerovi. Dobrý večer. Já bych chtěl stejně jako v minulém volebním období navrhnout zastupitelstvu zřízení osadních výborů v městských částech Chlebov a Nedvědice. Současně tedy navrhuji, aby tyto výbory byly stejně jako v tom minulém volebním období tříčlenné. Pro toto volební období navrhuji zřízení těch osadních výborů takovou několika, nebo formou v několika fázích. Na dnešním zastupitelstvu, pokud tedy schválíme, tak bychom schválili to, že tyto osadní výbory zřizujeme a to, že budou tříčlenné. Následně bych v co nejkratším čase písemně vyzval všechny občany Chlebova a všechny občany Nedvědic, aby projevili svůj případný zájem kandidatury do těchto osadních výborů. Na základě těchto kandidatur nebo těchto zájmů občanů bychom sestavili kandidátní listiny tak, aby mohly být distribuovány v Nedvědicích a v Chlebově současně s volebními lístky k prezidentským volbám a současně s prezidentskými volbami, aby proběhla volba z těchto navržených kandidátů do osadních výborů. Takže pokud schválíme, že ty osadní výbory budou tříčlenné, tak každý volič v Chlebově, každý volič v Nedvědicích bude z té kandidátní listiny volit nejvýše tři kandidáty do osadního výboru. A pak v té následující fázi nebo na následujícím zasedání zastupitelstva bychom teprve jmenovali členy osadních výborů na základě výsledků těchto voleb. V případě rovnosti hlasů na třetím a dalších volebních místech, pokud by k tomu došlo, tak o volbě toho třetího zastupitele bude, pardon, toho třetího zástupce osadního výboru bude rozhodovat zastupitelstvo města. Zároveň bychom i na tomto následujícím zastupitelstvu zvolili z řad těch tří zvolených členů osadního výboru jejich předsedu, jak v Chlebově, tak v Nedvědicích. Tak jo, tak děkuji Pavlu Lindnerovi a otevřel bych diskuzi k tomuto bodu. Tak, hlásí se pan Bučínský. Já bych se chtěl zeptat, jestli se třeba uvažovalo o tom, že by jednání osadních výborů byly veřejná, protože minulý roky jsme věděli, jak třeba fungovalo, jak to fungovalo v Chlebově, kdy se nescházeli, nebo respektive byly o tom zápisy struční a nevědělo se, co výbory dělají, tak jestli se třeba uvažuje o tom, že by osadní výbory měly daný harmonogram tak jako třeba zastupitelé a kdokoliv by se mohl zúčastnit místních. Děkuju. Tak Pavel Lindner. Se na to pokusím odpovědět. Finanční i kontrolní výbor má svá jednání neveřejná. Předpokládám, že i osadní výbory by mohly tuto výsadu mít. Samozřejmě, ale pokud se osadní výbor rozhodne k tomu, že jejich určité jednání bude veřejné, nikdo jim v tom rozhodně nebude bránit. Tak zeptám se, jestli se někdo hlásí další do diskuze v tomto bodu. Pokud tomu tak není, tak bych tedy diskuzi ukončil a dal bych hlasovat o předloženém návrhu na usnesení, kterým zastupitelstvo města pověřuje místostarostu města Pavla Lindnera zajistit přípravu zřízení tříčlenných osadních výborů v městských částech Chlebov a Nedvědice. Návrh na složení výborů bude předložen na příštím jednání zastupitelstva města. Můžeme tedy hlasovat o tomto návrhu na usnesení.
Tak, takže usnesení bylo přijato, protože všichni členové zastupitelstva hlasovali pro. Tak, tím se dostáváme k poslednímu bodu dnešního programu jednání, kterým je bod různé. A já bych otevřel tedy diskuzi v tomto bodu. Tak, hlásí se pan Kákona. Já bych chtěl tady nadhodit takovou věc. Už jsme tady slyšeli, že bude energetický audit na některé objekty města. A já bych se chtěl zeptat na veřejné osvětlení, protože jsou technologie, jak instalovat nové technologie teda do veřejného osvětlení, které by šetřily elektřinu v tomto konkrétním teda případě. Dá se snižovat třeba jas některých ulic od určité doby. Jsou i chytré ulice, které svítí jenom lampy podle toho, jak se pohybují třeba chodci po té ulici. Tak jednak, jestli město plánuje nějaké kroky v tomhle směru, plus protože ta krize je, že jo, teď energetická, teď řeší lidi energie, tak jestli neudělat nějaké kroky, například omezení nebo úplné zrušení osvětlení památek ve městě na nějakou dočasnou dobu, tak jestli nějaké takové kroky město zvažuje, jestli chci zeptat. Děkuji. Tak k veřejnému osvětlení dám slovo Pavlovi Lindnerovi. Tak co se týče úsporných opatření v oblasti veřejného osvětlení, tak prozatím přistupujeme jenom k tomu, že vyměňujeme ta neúsporná výbojková svítidla za úspornější ledkové zdroje. To, aby se to osvětlení mohlo chovat, jak říkáte, chytře, tak to samozřejmě by vyžadovalo i nějaký zásah do té struktury, která je pod zemí, do rozvodů, do rozvadičů. Ne všude je to možné, ale samozřejmě tam, kde budeme budovat osvětlení nové, až se bude třeba rekonstruovat Mrázkova ulice, tak tam samozřejmě o těchto těch věcech uvažovat můžeme. A ještě třeba to vypnutí osvětlení památek, protože některé hrady, vím, zámky jsou dneska vlastně vypnuté v Praze. Selektivně teda vypínají památky, ale tady samozřejmě chápu, že je to technicky náročné, ale dalo by se některé to osvětlení vypnout, že teďko je slavnostní vánoční osvětlení, takže si myslím, že by naopak spíš třeba i vyniklo, jo, kdyby se ty památky neosvětlovaly. Takový to, návrh. No. To osvětlení památek na náměstí, tam to má minimální rozsah zatím, není to zatím zapojeno tak, jak by mohlo být. A zase na druhou stranu jsou to dominanty města a ty světla nemají takový výkon, jak asi by nám to přineslo nějakou velkou úsporu, to by nás asi nepřineslo. Zase na druhou stranu, aby to město vypadalo pěkně, tak vypínat 300 W, to se mi zdá škoda. Možná, že bychom to mohli vypínat třeba od půlnoci do rána, to asi by šlo udělat, můžeme se nad tím i zamyslet, asi by to šlo nějak to řídit, zeptáme se, když tak, firmy, která nám to dodávala. Dobře, já děkuju za tuhletu odpověď. Ono jde samozřejmě o to, každý, že jo, i v domácnosti si řekne, že jo, já k tomu nepřispěju, protože je to málo, jo. Ale ceny energií jsou samozřejmě daný spotřebou, že jo, poptávkou po tu energii, to znamená, pokud se budeme všichni chovat tak, že bychom vlastně šetřili, že jo, tak samozřejmě můžeme ten trh nějakým způsobem ovlivnit. Mně je jasné, že vypnutí 300 W nějak výrazně nepřispěje, nicméně ono těch kostelů, že jo, máme několik, třeba jo, ono to bude spíš v řádu kilowattů, si myslím. A i tak samozřejmě se může říct, že vůči příkonům celého městského osvětlení je to zanedbatelné, ale jak říkám, stačí někdy málo a když se tak budou chovat jako většina obyvatel, tak my bychom měli jít příkladem, tak proto to tady o tom hovořím. A k ním jsme děkuju za tu odpověď, že vlastně se tím budete zabývat. Tak jo. Takže další se hlásí v bodu různé, paní doktorka Jirousová. Já mám takové sdělení nebo prosbu ohledně pohotovosti, která tady u nás je ve Veselí, vlastně byla zrušena. Já jsem mluvila s panem starostou Veselí, že by byl nakloněn a vlastně i zastupitelé, protože už i v minulém volebním období to tam nějak projednávali, že by nám přispěli na fungování té pohotovosti. Takže jsem chtěla poprosit, jestli byste to nějak dovyjednali ještě. Zítra máme jednání s vedením města Veselí nad Lužnicí a to je jedním z tématem bude právě
lékařská služba první pomoci. Jo, děkuju. Tak jo. Tak opět se hlásí pan Kákona. Bych měl ještě takovou technickou prosbu. Mně se tady nepodařilo připojit na internet, jo? Tak jestli by se to do příště dalo vyřešit. Jo? Není tu Wi-Fi takovým silným signálem, abych můj počítač, aby to zvládl. Zeptám se teda takhle veřejně Michala Turka. Wi-Fi tady není v téhle místnosti. To záleží, no. Jestli městský úřad na to vynaloží nějaký prostředky, aby jsme ji tady zřídili. Já myslím, že mohla. My jsme kvůli tomu to zřizovali i v kulturním domě, tak já si myslím, že to není zas takový problém. Tak jo. Tak. Za chvíli uvidíme, jak dlouho bude jednání ještě pokračovat. Nic, zeptám se, kdo další má něco bodu různé. Tak hlásí se tamhle, si dobře vidím, paní Klapková. Já mám takový dotaz, když občan napíše nějakou žádost na městský úřad, jaká je odpovědní doba, lhůta zpětně na ten dotaz? Můžete mi říct? Tak to asi požádám tajemníka úřadu. Tak obecná lhůta samozřejmě trošku záleží asi na povaze toho podání, a obecná lhůta se pohybuje ve lhůtě 30 dnů. Ano. Ale samozřejmě podotýkám, jde o jakoby charakter podání, protože samozřejmě podání je například žádost o územní rozhodnutí, takže tam ty lhuty můžou být daleko delší, takže já nevím, jaké podání máte na mysli, ale obecná lhuta na nějaký dotaz, připomínku je 30 dní. Ano. Existuje ještě na portále vlastně města Soběslavy, existuje záložka občan, tam byl stejný dotaz, jako jsem se teďka ptala já. Já jsem posílala několik dotazů, ale bohužel těch 30 dnů nebylo dodrženo, tudíž jsem musela zasílat urgence a čekat na odpovědi. Tak z toho důvodu se ptám, abych mohla třeba odpovědět dalším, když nedostanou ve lhůtě odpověď jako já třeba. Mám konkrétně ještě dotaz k tomu, že jsem v létě, byl to myslím měsíc červenec, posílala, když tam ještě probíhaly stavební práce u garáží, tak jsem posílala dotaz písemnej přes podatelnu, kde mám ověřenou kopii, a do dnešního data jsem nedostala odpověď. Takže to není lhůta 30 dnů, ale tam se jednalo o to, že tam ještě vlastně probíhaly stavební práce a mohla se tam upravit kanalizace a je tam nedořešeno kolem té zdi, která tam byla částečně postavena, tak tam není ještě dořešeno odvod vody. Pak došlo vlastně k nějakým dešťům a zatopení jediné přístupové cesty ke garážím. To jsem posílala vlastně s tou fotografií. No. Tak jestli teda na tento dotaz, který jsem posílala písemně z toho července, mi bude odpovězeno, abych nemusela zase posílat urgenci. Tak tady se k tomu samozřejmě hlásím, paní Klapková. Omlouvám se, z časových důvodů jsem asi nestihnul reagovat na vše, ale určitě jsme spolu komunikovali ohledně toho zatopení prostoru u garáží. Dvakrát jsem tam posílal naše hasiče, aby vodu odčerpali. Projednával jsem to i se stavbou. Stavba ještě stále není dokončena. Čekáme, jakým způsobem bude pokračovat dál. Takže pokud chcete ještě nějak koupí se mnou odpověď na ty věci, které jsme spolu projednávali ústně, tak samozřejmě odpovím písemně. No, ústně by mi to stačilo, kdyby to fungovalo. Jo? Já jsem se tam dneska byla podívat, vlastně od té doby jsem tam byla víckrát a vím, že se tam nic nezměnilo. Kanály jsou stále ucpaný. Vlastně ten pozemek vím, že je města kolem těch garáží a je tam vlastně ta zetě, která je tam přistavěná, tak je tam nějaký složený materiál, to určitě není města. Je tam valník, je tam nějaký podval, vlastně, nebo tahač za nějakou dodávku.
který stojí v cestě, protože ty cesty už jsou tak úzké, aby jsme se z těch garáží z té poslední řady, která je směrem ke zdi, dostali. To jsme taky spolu projednávali ústně. A vlastně poslední dotaz, teda, ale to všechno je napsané v té písemné žádosti. Poslední dotaz je, jestli byste mohli vysvětlit vlastně ten účel té zdi, která se tam postavila. Tak je to opěrná zeď té komunikace, protože je tam výškový rozdíl. Ale zeptám se na to, když tak někoho, třeba projektanta té stavby. Myslíte tu zeď blíž ke garážím? No, je tam jediná zeď, která se postavila, je vyšší, než jsou zdi kolem koridorů. Vlastně poslední patro té zdi je průsvitný. Myslím, tak jo, myslíte protihlukovou stěnu teda? No, protihluková stěna, která je, já nevím, ona je krátká, jako, a jako, jaký splňuje účel teda, protože tam zakrývá jenom ten dům a ty garáže. Není to, jako, nevím, protihlukově, jako tam možná asi poslouží tomu domu, pak jsou tam jenom garáže a nic jiného tam není. No. Pravděpodobně to je kvůli tomu domu, co tam stojí, protože to je bytový dům a tam hygiena prostě nařídí nějaké parametry, které musí být splněny, a projektant to asi naprojektoval tak, jak musel. Jasně, no, ale ty garáže, teda proč ještě je teda z části u těch garáží, které nejsou teda bytovými domy, protože ta zeď je vysoká, za tu zeď není vidět, takže můžeme čekat, že tam za chvíli budou nějaké grafity nebo něco se tam... Není to prostě... Je to zakrytý. A ještě vlastně to poslední patro je průsvitný, myslím, z hlediska životního prostředí, kvůli ptactvu, jo, že vlastně tam může narážet do toho posledního patra. To je průsvitný jako sklo. Ten projekt musel být posuzován i z hlediska životního prostředí, takže... Jo, byl pravděpodobně shledán jako správný. Jasně, no, tak záleží, kdo to posuzuje, kdo to schvaluje. No. To by asi zatím bylo všechno. Čekala bych teda na tu odpověď kvůli těm garážím, kvůli kanalizaci, a jak jsem se tam dneska byla podívat, asi z těch polí vlastně směrem tam odtýká do potoka docela bahnitá voda, tak a je to tam zanesený nějakým kamením. No. Tam je ta výpust asi, to je tam nově udělaná. Víme o tom, ta stavba ještě pokračuje, takže není dokončena, takže samozřejmě bude to uděláno tak, aby to vyhovovalo nám i vám. Jo, a vlastně na ten dotaz, to jste mi odpověděli včera, co jsme jednali vlastně kvůli provozu vlastně na ohradě, který vlastně tam byl sveden po dobu stavby, a jste mi neodpověděli na všechno. Já jsem vlastně ve dvouvětným původním tom žádosti jsem posílala, že žádáme o schůzku, a tam není odpověď, že by vlastně se s náma chtěli sejít. Tak žádala jste vy o schůzku? Jo. Nikdo jiný mě o schůzku nežádal. Tam bylo, byla tam vlastně... Byl tam seznam, no, byl tam adres. Seznam lidí, ale jako bez... Jo, tam bylo vyřizuje moje jméno, ano, ale ano. Jako žádala jsem za všechny, aby jsme vás nezahltili nám 15 dopisama. Jo, takže... Bylo to dvouvětný jenom. Tak pokud bude zájem, pokud projeví zájem i ostatní, tak schůzku svoláme. Zájem je ostatních, to je vlastně předmětem toho dopisu. Takže, no, takže na to tak... nám nebylo odpovězeno. No. Jo, já to vyřizovala. Nebyly tam podpisy, nebyly tam plné moci, takže jo, takhle. Byl tam seznam. Ano, byl tam seznam kontaktů. Jasně, ano, ano. Dobře, tak to obejdu. No, a jestli teda je třeba těch Děkuju. Podpisů, tak... To je všechno. Děkuju. Děkuju. Tak zeptám se, jestli ještě něco v bodu různém. Tak když se hlásí pan Cílek. Chtěl bych se vaším jménem zeptat zastupitelů, je tady nové zastupitelstvo, kteří zastupitelé byli jmenováni vámi nebo vaším předchůdcem, či panem místostarostou, většího předchůdcem, či panem Brilem, a sedí tady mezi námi. Jestli byste mi mohli vaším jménem zastupitele odpovědět. Teď nevím, jak to myslíte. Kteří byli jmenováni do svých funkcí. Já nikoho nemenuju do jejich funkcí. No, zastupitele dobře, byli zvoleni. Tak nemyslím do funkcí zastupitele, myslím do funkcí, ve kterých jsou ve svých zaměstnání v současné době. A teď myslíte koho konkrétně? Tak zopakuji otázku ještě jednou. Jestli někdo
Je tady ze zastupitelů, kdo byl jmenován vámi či vaším předchůdcem, či místostarostou, či vaším předchůdcem, či panem Brilem a vaším předchůdcem do svých funkcí, tedy zaměstnání. Ne, myslím do funkcí zastupitelů, ale myslím do zaměstnání. Dobře, tak dáme třeba pan ředitel Honza dostal, byl jmenován tím panem ředitelem, předchůdcem. Prosím? No ano. Dobře, tak... Pane Drachovský, prosím, v diskuzi vede pan starosta. Prosím. Jo. Dobře, jestli vám jde konkrétně o pana ředitele Jana Holase, který má... Ne, nejde o pana Holase. Pana Holase znám, v podstatě vím, kde sedí. No. Dokonce jsem s ním chodil, hrál, jestli volejbal na základní škole. S ním nemám problém, jenomže ho jmenuji, protože bohužel on se promění. To ne, ale takhle, že jo, městová zřízené organizace. Ano. Zřizovatelem v tomto smyslu je rada města podle zákona o obcích. Ano. To znamená, že pokud někdo konkrétně u školy vyhraje konkurzní řízení, tak ho jmenuje do funkce rada města. Rada města není rada města. To, rada města to jste vy, nebo, pan, nebo vy, vy to podepíšete? Ne, rada města je zvolený orgán a rada města byla zvolena na ustavujícím zasedání zastupitelstva města. Rada města má pravomoc jmenovat ředitele organizací. Dobře. Nikoliv já. Dobře. Takže já podepíšu potom jmenovací listinu, to je druhá věc, ale já ji podepíšu jenom na základě usnesení příslušného orgánu. No, na to se vás ptám. Tohle tu praxi, kterou říkáte, tak to vy mi určitě vysvětlíte lépe, ale tu nechci slyšet v podstatě. Mě jde o to, no, o tohleto konkrétní. Takže vím už u pana ředitele základní školy, vím, že... On, tak dobře, ano, to je moje otázka. No. Takže já osobně nemůžu jmenovat podle zákona nikoho. Dobře. No, tak dobře, tak vy jste zastupitel města, nebo vy jste hlava města, a tak dobře, tak když mám tady, tak dobře, tak pana Valeša, ať nemenuji jenom támhle pana ředitele, tak dobře, tak mám ho po levici, promiňte, nic proti mám osobně. Tak on je ředitelem organizace, kterou zřizuje město, a bylo u něj výběrové řízení také, a také ho jmenovala rada. Ano. Dobře. Paní Krejčová, je to to samé? Ano. Dobře. Tak je tady někdo, koho jmenovala rada do svých funkcí, prosím? Dobře, a je tady někdo, koho mne... Dobře, takže třeba vy jste, sedíte na městě a teďka vás jmenovala rada. Vy máte pracovní smlouvu s panem Brilem. Ne. Nebo kdo pan, s kým má... Pan Turek je zaměstnanec města, dobře, zařazený do městského úřadu. Ano. A není nikým jmenovaný. Dobře, tak ale když jsem zaměstnanec, tak... Já bych vám, pane Cílku, doporučil, protože já bych vám doporučil přečíst si zákon o obcích. Zákon o obcích jsem... Dobře, tak to vám děkuji, já ho mám přečtený. Na to se vás ptám, protože jestli mám zaměstnance obce, tak samozřejmě vím, kdo kam spadá, do jaké struktury, a pan Turek je v nějaké struktuře, tak dobře, tak kdo s ním má pracovní smlouvu? Tu pracovní smlouvu město. S ním má město. Město. No a kdo za to město podepisuje tu pracovní smlouvu? Konkrétně tajemník úřadu. Tajemník, dobře. Tak na to se ptám od začátku. Kdo z lidí, kteří tu sedí, mají podepsanou pracovní smlouvu z některých z těchto tří lidí? To znamená vás, pana místostarosty, pana Brila. Vás současně nebo, vás, nebo minulých vašich předchůdců? Nebo pana... Na to se ptám od začátku. Já vám stejně nerozumím a nevím, jestli vám vůbec někdo rozumí tady. Tak pan Turek mě to pochopil, pan Bril to pochopil taky. Teďka se, nebo to nepochopil? Můžu? Jo, tak dám slovo tajemníkovi úřadu. Já jsem vám asi porozuměl. Vy jste se ptal, zda pan starosta nebo jeho předchůdce, pan místostarosta nebo jeho předchůdce, nebo já nebo můj předchůdce, někdo někoho jmenoval z přítomných členů zastupitelstva do svých funkcí. Odpověď je ne. Doporučuji, vykysknu vám zákon o obcích, když tak vám potrhnu, můžete mě navštívit, já vám rád předám, jste se seznámil s činností úřadu, se systémem, kdo podepisuje smlouvy, kdo jmenuje, kdo vybírá. Dobře, pane Brile, děkuji. Děkuji vám, pane. Tak jo, hlásí se pan Kákona.
Já bych měl ještě jedno vylepšení. Jestli můžu požádat nedostávat v papírové podobě podklady na zastupitelstvo a jestli by šlo mi je zasílat e-mailem. Anonymizovaný. Prostě to, co dostávám takhle papírově, tak jestli by šlo e-mailem. A tím pádem já bych byl úplně spokojený, kdyby tady bylo Wi-Fi, já si to mohl tady online číst a budu tady s váma klidně pod mě. Dobře, tak to asi je třeba prověřit, jaký máme možnosti, jak teda s tou Wi-Fi, tak s možností elektronického zasílání dokumentů. Dáme vědět. Jo, tak a dál se hlásila Alena Krejčová. Děkuju, já jsem chtěla jenom doplnit pro pana Cílka informaci o pracovně právních vztazích a jak vlastně tyhle ty věci fungují, ale ráda, když tak vysvětlím, když bude chtít. Děkuju. Tak jo. Tak zeptám se, budu různé, ještě někdo? Tak hlásí se pan Šena. Tak já bych sem chtěl poděkovat za sebe a myslím, že za nás, za všechny, všem, kdo se podíleli na přípravě organizaci adventních trhů a akcí na náměstí. Mám na to samý kladný odhlasy. Jo, nechci nikoho jmenovat, ale chtěl bych vyzdvihnout především kulturní komisi. Jo, a myslím, že za všechny, komu se to líbilo, tak děkuju. Tak jo, děkujeme za poděkování. Tak zeptám se, jestli ještě něco bodu různé. Pokud tomu tak není, tak bych tedy diskuzi ukončil. Chtěl bych poděkovat za účast, popřát vám krásné a příjemné prožití svátků vánočních, hodně zdraví do nového roku a těším se na příští setkání. Na shledanou.